Je to vlastně taková výzva, protože já jsem dosavat vystupovala především v politických debatách a tohle považuji za takový společenštější povídání. A samozřejmě pan Kraus je velmi inteligentní a zajímavý člověk, takže to je ten důvod. Já si tak trošku myslím, že se bude ptát na ženskou otázku, které se dlouhodobě věnuji. Možná se zeptá i na to, proč jsem v politice a jak to vidím z toho empiru, to znamená z toho pohledu ze zhora vůči poslancům. Teď mě vůbec žádná nenapadá, abych pravdu řekla, protože jsem nervózní a žádná otázka mě nenapadá. Je to taková směs pocitů, těším se a samozřejmě se i bojím, protože nevím, co se na mě chystá, takže je to obojí.